Takže ahoj, ja vás tu vítam u môjho prvého videa, ako si stiahnuť Vozero Daddy. Takže napíšete Eagle Games v popisku videa. Takže si to načítam. Ale dosť pomaly. Promiňte, mám trošku spomalený internet. Ako bude Wi-Fi, tak bude silnejší. Ja nechci toto. Počkejte, jednu chvíľku len stáhnu. Počkejte, jo, už to mám. Takže otvoříme si to ven a dáte tu se Vozero Daddy. Tam napíšete, dáte go. Tak, máte tu Vozero Daddy také dvě hlavy. Kliknete na to. Zase mi to spadne. Tak. Tak. Takže dáte Vozero Daddy. Máte to tu také dvě hlavy. To laguje fest, ale no, potom, jak se na to otvorím, dáte download here a jak se vám to stáhne, tak půjdete do pochu, to už má stáhnutý, tak tu, že já tu mám žložku a tu máte, že extrakt to Eagle Vozero Daddy. A to je všechno z tohto videa, takže čus.